Čau, zdraví ťa Soňa. Práve sa nachádzam pred Manesom, pretože sa tu dneska koná letná party labelu Universal Music. My za očku tu samozrejme nesmieme chýbať, pretože sa tu objaví veľa známych tvári z českej hudobnej scény. No a ja som si pre nich pripravila celkom zapeklité otázky. Tak poďme na to. Čo si myslíš o tom, keď sa umelec spája s veľkými komerčnými značkami na trhu a tvoria nejaké veľké komerčné reklamy, alebo priamo ich track je v podstate komerčná reklama? A čo si o tom myslíš? To bude znít hrozně, jo, ale pokud ten člověk za to dostane hodně peněz, fakt jakože hodně, tak je to za mě naprosto v pořádku. Pokud za to dostane málo peněz, tak to není v pořádku. Aby přinesla finance na něco neuskutečnitelného pro muzikanta a reklamu pro tu společnost. Ale to, co se děje v České republice v současné době, tomuhle příliš neodpovídá. 100% spolupráce můžou ublížit a myslím si, že někdy lidi jsou takový moc chytrý, jo, takový ty lidi, co prostě komentujou a no tady je vidět, že někdo něco dělá pro prachy, jo, a tak, ale upřímně řečeno, teda bych chtěla vidět někoho, jak odmítá třeba obrovskou spoustu peněz, jo. Já jsem teda zatím viděl věci dosti nevkusné, takže myslím si, že by si umělci měli dávat na to velký pozor. Je nějaká spolupráce, do které by si nikdy nešel? Politika. Nějaký krémy, nebo já nevím, nějaký takovýhle jako věci, co spíš patří ženským. Jako no. A keby ti ponukli fakt jako hodně pracho, ale úplně bys to necítil, tak byl bys ochotný kvůli tím prachom do toho jíst? Když mám 50 mega, tak si natřu krém na ksicht klidně a budu říkat, že mám potom nejmestší pleť. Ale asi do nějakých věcí na sex a do cigár. Proč na sex ne? Pořád přemýšlím nad těmi, kdo nás poslouchá, jakou cílovku tam máme. A jako v sex shopu jsem samozřejmě byl, ale... A dobrý? No. Koupil jsi si něco? Koupil, to jasný. Doufám, že se za to nebudu nesnášet za pár let, že jsem to řekla, ale jako rozhodně nechci propagovat tabákové výrobky, jako to bych nechtěla. Když něco řeknu tak random, tak třeba s plenkama nebo s nějakýma... Si počkáme, kým budeš mať dieťa. Takhle, nikdy bych nešel určitě do cigaret, protože nekouřím a mám k tomu jakoby dost silný odpor. Já mám celý život dělám jenom to, co mám ráda, co se ke mně hodí a myslím si, že by to měl takhle dělat tak jako každý. Máme za sebou docela nabité leto, konečně po covidě vlastně bylo plnohodnotné leto, plné akcí, takže ako to hodnotíš ty za seba a za svoje koncerty? No já jsem nadšená, měli jsme úplně úžasnou sezónu, odehráli jsme docela hodně koncertů, takže to bylo jako úžasný, lidi znají texty, to je úplně to nejvíc, co si může člověk přát. Pozitivně, protože jsme vlastně po dvou letech zase někde hráli, klidně bychom dokázali hrát i víc. Ta letošní sezóna neuvěřitelná. Už od toho prvního koncertu bylo cítit, že ty lidi jsou jako natěšený, všude bylo narváno. Opravdu zažili jsme tak nabitý koncertní léto jako nikdy v historii. Já si myslím, že to léto splnilo jako veškeré očekávání, protože všichni byli nadržený po tom dlouhém půstu a myslím si, že to fungovalo dobře. Ty lidi trošku povolili, začali zase chodit, což je fajn. My jsme měli naposled ledárny v oslavu 10 let, tam jste byli, tak to byla naprostá bomba, takže já to hodnotím úplně skvěle tohle léto. Pomaly přichází podzim a veľa vlastně akcí počas covidu se presunulo do tohto obdobia. Zároveň je vysoká inflácia, ľudia začínají šetriť. A myslíte si, že budou šetriť právě aj na těch kulturních akciách, že bude menší účast? Obávám se, že ano. Řekl bych, že to zvládnem, takže si myslím, že to nakonec tak horký nebude, jak to vypadá. Ty lidi si budou vybírat a budou si chtít uvolnit. A, takže věci, které jsou dobré, budou fungovat velmi dobře. Tohleto odvětví neumírá, ale kdo ví, já fakt nevím, do jakých se řítíme. Pevně doufám a věřím, že nejen já, že to bude v pohodě a že aspoň budem hrát, protože to je to, co milujem, všichni tady na této akci, všichni prostě, co dělají hudbu. Takže já doufám, že to bude dobrý. Ne? Myslím si, že důležitý je, aby jsme všichni věřili, že to špatný, co teď kolem nás je, tak zase odejde a že zase bude líp. Tak toto byl showcase Universal Music 2022. Vidíme se na budouce. Díky, čau.